Z Javorníka. Krásně, procítěně a mají strach, že jenom měla zpívat. Kdyby byly Američanky, to je naša česká povaha. Furt hledáme něco, že děláme špatně. Kdyby byli z Ameriky, tak by uměli polovičku a uměli by si to ještě víc vychválit. Že? Ale teď vám se představí folklorní skupina z Nové Lhoty. Nová Lhota je nejvýš položená obec na Horňácku. Od ostatních horňáckých obcí se odlišuje hlavně tvrdým nářečím. A stejně tak tvrdý a náročný tam byl život. Hlavní obživu lidem dávali hory. Ženy tam sbírali maliny, jiné lesní plody. Muži káceli dřevo a řezali je na sáhy. Odtud pochází název Sáharé. Ale i při vší té práci si lidé vždy našli čas na to, aby si zaspívali a zatancovali. Ono, ta Nová Lhota, to už je na hranici a dál už, když hodíte kameně, už jste na Slovensku, takže to oni jsou tam až v horách na vrchu. Dnes uvidíte dva stupy skupiny z Nové Lhoty. V tom první vám předvedou něco pro dříve charakteristickou práci v horách, doprovázenou písničkami a také místní párové tance sedlácké, kterým říkávali krkaté, vůli zvláštnímu držení za krky, ne pod krky, ale ze zadu za krky během tance. Takže Nová Lhota, jsou tady na chystaní, to také delej trvá, no ale... Ano, jsou tady Sáharé, pojďme hoši. Oh,
Ivana, už se dajme do roboty. Konečné. A to by já jsem se radši nakotil. Já také, ale moja nezamku a gorálku ve špajzi. Povídá, dokud nebude drevo doma, ani štamprla. Nic. No. Chlapi, ale to se najprv rozhýbal. Pojďme. No, pojďme teda. Musím něco povedet, co se neonehdá stavu. Moja kača ráno, vstáváme, jdeme na panské. Povídá, Matúšu, vstávaj, jdeme na panské. Počúvaj, včera jsem se dívala ve stodole na ten tvoj vercajt. Jak ti to tam vysí? Tak to máš na ohavu. Povídá, mám kačenko, na ohavu, na ohavu. Aby si nekal s tým zájít. Dojdem ke Kovárovi, až dojdeme. No, dobré. Začali jsme ty vám kopat. Kopenty, kopenty. A co si sem sa ty vám zamyslel? Už ani nevím, co. A najednou čujem. Vítaj, Matúšku. Potrebujeme tá. Já vám, ľudé, stojím pred Parížem. A už na chvapi volajú pod za náma. Máme problém. Povídá, máte štěstí, že jdem zrovna okolo. A to jsem teda jim šel pomoct. Dojdem ti na to náměstí, rozumíte? A tam buča chlapů, každý drží ten svůj vercaj v ruce, rozumíš? A to nezvládním, to těžký. Povídám, ukážte chlapi, co to tam máte na ten stole. Obejdem to zprava, obejdem to zleva, povídám, no, jak vás tím vaším vercajkem v ruce vidím, tož do toho to se ani nepůjštajte. Povídá, nač byste kopalu děru do pekla kopali, keď můžete postavit vežu do neba. Ó, děkujeme ti za takovou radu, Matúšku. A tak na ty francouzsky, po francouzsky dekovali. Jaj, velice pekne dekovali, ale chudobné boli, chudobné. Staré vína nenosili a plesnivé síry, povídá, ve, to já tu nebudem. A tak jsem radši utekal domů. Rozčil, Matúšu, už by se mohli dát do toho dreva, ne? Tož teda mohli, no. Slehovicu už vykotil, to co? Oba. Kuky a bory, to jsou naše obory, keď si to vím zajete, řekním desek na reže. Keď si to vím zajete, řekním desek na reže. Na príbytlí na neba, na jarmarku ich predám, kúpim milej kabátek, na nedelu na svátek. Kúpim milej kabátek, na nedelu na svátek, keď bude mať kabátek, na nedelu na svátek. Kúpim jej aj strenice, a ty bavor muzice, kúpim jej aj strenice, aby mala muzice. Hej! A pojďme ho skopit! Chlapi, ale na nás! Chlapi! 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 Aj tam, kde to dolí, nezapínaj! Už je dole! Tak jsme ho skopili. No, podívajte sa! My tu robíme, aj, oni si vyšli na špacír. Na dretí jsme. Hrčiska, kam byste se vypravili? A kam by? Na jarmák. Na jarmák, aj. Na ba, ještě abyste s nima tancovali, však nás tu je dost, ne? No, poďte. No.
přišli strážnický páry, obec je milá, že na tu neví, že na tu neví. Že na tu neví ani nebolo, a že na borách nebo za tuho. Pojedem na robotu, až pojedem vábra, kolečka mu vysudají, vůbec se na ní dám.